Dneska jsem se rozhodl, že to vyhraju. A už se s tím nebudu párat. Takže mám tady 9 věcí, které musím vyrobit. To je oštěp, přidá 3 úrovně zbraní, zkratka, můžu sosat nějaký zdroje z cizího dílku, sklep, paráda, nebude se mi kazit jídlo, ohrada, zase můžu sosat, respektive budu mít produkci jídla vyšší, lucerna, tu musím okamžitě hned na tom začít dělat, takže tady jsem skončil. Luk, zase 3 úrovně zbraní. Vor, sbírací nebo prozkoumávací figurka. Bubny, 2 odhodlání ve fázi morálky. A koš, získám o 1 surovinu navíc, když sbírám něco. Tady mám super věci. Suchary, takže 2 jídla a tabák mi přidá 2 odhodlání. Tak to je asi všechno. Možná se mi vypne kamera, protože jsem zjistil, že tam mám nějakých 9 minut na baterce, ale já to mám připojený do zásuvky normálně, ale ono se to asi nenabíjí, když je to takhle zapnutý na nahrávání. Tak nevím, jestli to vydrží nebo co to udělá. A ještě tady mám jednu změnu, když budu házet kostkama, tak budu házet tady do toho. Protože to nedělá kravál. A když já hážu tady na tu desku, tak to dělá rány, které mi pak kazejí zvuk, že když dám normalizaci, tak mi to ten zvuk vůbec nezvýší, protože tam jsou slyšet tyhle ty velké hlasitosti. Tak uvidím, co to udělá za změny. Takže já jdu na to. Morálka, dostanu odhodlání, produkce, jídlo, dřevo, akce, klasicky, jako vždy. Tak, pátek jde prozkoumávat. Našel hory, to potřebuju. Je tam zvíře, je tam objev a je tam totem. Ještě jsem se díval na internetu na různý zákysy, co lidi nevěděli. A zjistil jsem, že opravdu to bude tak, že když teďka zakryju, já tady dřív udělám zvíře, sem dám, najdu tady svíčky, se hoděj, to je dobrý. Bude se mi líp stavět, budu mít 1 figurku navíc. A teďka to mám takhle zakryt. A to znamená, podle toho, co jsem se dočet, že opravdu to je jenom neobjevený ten typ terénu, ale jinak ten dílek je objevený. Takže bych se tam teoreticky mohl přesunout s táborem. Sice jsem tam přímo tuhle odpověď, že se tam můžu přesunout, nenašel. Našel jsem tam akorát otázku, tam všichni řešili, co to vlastně znamená, jestli to celý dílek není. A poslední příspěvek v tom fóru, v tom tématu byl, jestli tam může přesunout i tábor. A další odpověď už tam nebyla. Ale podle mě jo, že to takhle dává smysl trochu. No, takže já jdu házet tady za sebe. Průzkum. Úspěch a dobrodružství. Dobrodružství si dám hned. Ztracen. Aha, takže já budu zase mimo tábor. Stmívá se. Ztratil si cestu do tábora. Následujícího dne se vrátíš a všichni jsou šťastní, že tě vidí naživu. Takže jsem tady mimo tábor, akorát potom mi to zvýší morálku. Já bych byl radši, kdybych našel třeba nějaký dřevo. Takže tohle je louka, 3 objevy a zase je tam zvíře. To znamená, že je tam jenom jeden zdroj. Takže zvíře. 3 objevy. Stará mačeta přidá mi úroveň zbraní a 2 stromy, tak to je super. A je to louka. Takže něco si tady označím. Louka. Louka. Louka.
Tak já potom potřebuji ty hory, které tamhle můžu objevit, a potom potřebuji ty kopce, jsou samozřejmě ty nejhorší. Zkratku musím vyrobit, na to potřebuji mapu, na to potřebuji řeku, to je ještě lepší. Takže další průzkum. Úspěch a zase dobrodružství. Takže úplně to samý. Takže dáme dobrodružství. Špatná cesta. Ztratíš se a nestíneš se vrátit nás do tábora. Následujícího dne sebou přineseš i trochu dřeva. Hele, už to dělá ta hra to, co přesně chci. Vyhodnoť fázi mimo tábor a na začátku donesu dvě dřeva dokonce. No, paráda, takže já jsem se dvakrát dokázal ztratit za jedno kolo. A našel jsem hory, no, tak to už je horší. A zase tam nejsou oba zdroje. No, tak přijde zvíře. A nejsou tam oba zdroje, no. Tak k mojí spokojenosti by to chtělo dva zdroje, abych se mohl přesunout. A já se stejně budu muset přesunout asi sem. Takže když na to zapomenu v noci, tak se sunu sem. Tak, to máme akce. Objev tam je jeden. A to je nález. Nějaká věc, doufám, že nenaleznu kletbu jako minulé, předminulé, nebo předminulé. Takže konec akcí, všechno si to vemu. Co si tady používám. Mačetu použiju. Takže si tady přidám zbraně. Nález použiju. Takže si vemu poklad. Není poklad. Hliněné nádobí. To zní dobře. Našel si starý koš s nějakými hliněnými nádobami. Získáš zdarma a bez akce hrnec. Aha. Získám hrnec. Ale hrnec. A zrovna tady na něj nic nemám. Ale tak do budoucna. Na něj jsem měl furt samý nálezy a já teďka ještě budu prozkoumávat, takže budou další. A budu moct konečně používat hrnec. Tak. Tak to je paráda. A já můžu, ještě, ne, dobrý, já můžu jít na počasí, tam se nic neděje, v noci, musím jíst, dostanu zranění za nocování pod širákem a ne, nedostanu zranění, já jsem vlastně ztracený, tam nedostávám, tam to nevadí. Tak a před fází a musím jíst. No to je vlastně jedno, i kdybych nemusel jíst. Já myslím, že nemusím jíst, protože jsem mimo, tak nemůžu šáhat do bedny. Ale ono by se to stejně zkazilo, takže je to úplně jedno. No a teďka na začátku příštího kola, což je teď, dám morálku nahoru a dostanu dvě dřeva. No to, já mám dřev, že nevím, co s tím. Tak, pak je tady morálka, přidám si dvě odhodlání. Potom produkce. Počkat. Já jsem nějak přeskočil tohleto, vůbec jsem to netáhl. No, takže. Chmury. Svou budoucnost vidíte velmi černě. Odhodit dvě karty vynálezů a každý hráč odhodí odhodlání. Odhodlání jsem měl, takže ho můžu odhodit. Pak jsem dostal jenom tady ty dvě. Dvě karty vynálezů vyhodím, nějaký, který nepotřebuju. A můžu zaplatit jídlo a člověka, abych se toho zbavil. A jinak zase budu vyhazovat dva a morálku dolů. Aha, to už se mi nelíbí. Takže dva musím odhodit. Tak co nepotřebuju? Nepotřebuju cihly, že ne? Cihly. Koš nepotřebuje nic, tohle potřebuje kůži, dvě dřeva a pro vás nepotřebuje nic. Kudla nepotřebuje nic, oheň nepotřebuje nic, dřevo, lopata, zkratka, taky nic,
Zase nůž, jo. Takže cihly můžu zahodit. A oheň můžu zahodit. A teďka jsem teda udělal tu morálku, pak jsem udělal tu produkci poloviční, takže jídlo. Protože je tady kniha. A teď jdu dělat akce. A přesně jak jsem řekl, v noci jsem se chtěl přesunout, takže žádný jídlo nedostanu. Jsem se chtěl přesunout sem. A to znamená, že já mám produkci jednoho papoucha, ale když mám poloviční, tak to je polovina papoucha. A zaokrouhleno dolů je to nula papoucha. Takže nemám nic. Tak a teďka mám akce, takže... Buď si tady můžu sebrat dříví, což nechci. Protože já chci stavět tady tohle. Takže tohle zatím neřeším, protože já stavím... Moment. Mám nápad. To se často nestává. Pátek, když použije dvě odhodlání, může přehodit libovolnou akční kostku. Co kdyby tam šel stavět pátek a když se mu to nepovede, tak přehodí úspěch. Protože tímhle může získat dvě odhodlání. To bude lepší. Takový na polojistotu. A tady si beru cizí dřevo. Svoje dřevo, tak. Já bych mohl na jistotu, já vím, ale potřebuji ušetřit. No i když jako... Svíčky, mám na něco šetřit. Úplně nevím, na co bych ty svíčky vlastně šetřil. Když tohle můžu udělat stejně jindy. Já to udělám asi takhle. Tohle použiju. Takže on půjde na normální jistotu. Tady to, když půjde pryč, co já pak potřebuji? Tamhle mám dvě dřeva a jedno dřevo. To jsou dohromady tři dřeva. Já bych potřeboval ještě jedno, abych měl dvě střechy. To bych potřeboval. Na to bych se asi měl nejvíc teďka zaměřit. Ale se mi nechce. Nechce, ale musím. Pak už bude déšť a bude mě to vraždit. Takže já musím. Prostě střechu musím. Mě to bude vraždit, ale i teď, že jo? Ne, nebude. Já nemám jenom jídlo, to jsou dvě zranění. To je v pohodě. A tamhle mám ještě suchary, takže i to bych přežil. Ale asi si dám to zranění. Dobře, takže já půjdu takhle sem. Výprava pro dřevo. Tím dostanu dřevo. Potom bych měl čtyři dřeva. A to by byly dvě střechy. To by mohlo jít. Takže takhle. A tady já půjdu prozkoumávat. A to je asi všechno, co já tady zmůžu. Takže tohle to jsem vyrobil. Počkat, já musím psát. Dobrý. Jsem zvyklý, že chodí jenom zpátkem. Tak. Tábor ukryt teda, nebo co to je. Asi ukryt máme. Potom jedno dřevo jsem si přinesl. Tady odsaď nevím, kam se nosí. Asi sem. Nebo tam. Když je to produkce, tak to mám hned. A když je to tohle, tak to mám třeba tady, no, tohle je to jedno. A tady mám úspěch. A zase louka, kterou nechci, tak to se mi nepovedlo zrovna dvakrát, aspoň dva objevy a zase tam nejsou dva zdroje. Ale já už nevím, já už se stejně nebudu
přesouvat, takže mi to může být jedno. Takže zvíře. Dva objevy. Kdyby to byla aspoň řeka, to taky potřebuju. Už to začíná vypadat bledě. Takže máme tady tabák, nám zvýší morálku a jedlé výhonky do hrnce. Tentokrát mám hrnec. Tak to je dobrý. No ale tohle není dobrý. No a co můžu dělat? No, protože já tady nemám dřevo, nebudu sbírat dřevo, tak budu muset chodit na dřevo. A tady zrovna docela potřebuju dost dřev. 2, 3, 4, 5 dřev potřebuju. To bez normální produkce to je na prd. No budu to muset nějak přežít. Uvidíme. Konec akcí teda, že tohle si všechno beru. Počasí nic, noc, potřebuji jíst, nemám co jíst, takže dvě zranění. Mohl bych si rovnou uvařit ty jedlý výhonky. A dvakrát se vylečit, ale to můžu kdykoliv později, třeba by to potřeboval pátek, takže zatím dobrý. Přesouvat tábor nechci, když ho mám teďka postavený, to by se mi zase zboural. Takže já jdu normálně na další kolo, začne pršet. Bouře. Oceán má dnes špatnou náladu. Polož bouři na pole počasí. Bouře to musím tady najít na počasí. Můžu udělat posílení tábora. Stojí to člověka a lopatu nebo dřevo. A když to jde pryč, tak se mi sníží palisáda. A myslím, že když je tady tohle, tak mi to taky snižuje palisádu. Je tady počasí. Tady bouře. Snížte úroveň palisády o 1. Nebo zranění. To asi nebudu řešit. Takže morálka. Můžu se vyléčit nebo dvě odhodlání. Dáme odhodlání. Produkce. Plná produkce, takže jedno jídlo. Akce. A teďka. Tyhle ty dva stromy si proměním na dřeva. Někde jsem na tom fóru čet, že ty dřeva se mají proměnit okamžitě. Ale moc tomu nevěřím a nehledal jsem to v návodu. Myslím, že všechny tyhle věci si můžu nechat a použít je až když chci. Takže to máš tedy dřeva. Tabák, ten nepotřebuju. Takže já jdu stavět tady to. Tu střechu. 4 dřeva chci na dvojku. A potřebuji, aby to bylo jistý. Takže teďka udělám tu taktiku zpátkem. To bude moc přehodit, když tak. A musím věřit, že to dokáže přehodit, že nebude mít dvě smůly. Tak, potom já půjdu prozkoumávat sem a sem. Už jsem zase tady. Mimo. No, kam to dám? Asi potom takhle, protože tady to, k čemu mi to je, je tam akorát dřevo, no, tak to když tak potřebovat. Tohle patří k tomu. A tady třeba půjdu se psem. A co ty? Zahodím dvě karty vynálezu, si musím podívat, jestli... Protože tím bych mohl prohrát, kdybych zahodil něco a pak nemohl vyrobit tady ty. Dvě karty vynálezu. Hráz tu nebudu potřebovat. Lék nebudu potřebovat. Asi takhle. Nebo případně ten vyrobený hrnec bych mohl. To jsou poslední dvě, které můžu ještě zahodit. Doufám, že nic ten lék nepotřebuje. Dobrý. Tak to jsou akce. Takže já jdu nejdřív tady stavět zpátkem. Musím si teda hodit. Úspěch a nic se mu nestalo. No, tak se mi to líbí. Bylo úplně čistě postavená střecha. Takovýho dřeva na dvojku hezky. Tak
potom tady objevuju se psem. Objevil jsem zase hory. Moment. Proč jsem si tohleto tady zakryl, když tady není totem? To mám právě dobrý. Tam není totem. Pohoda. A tady už zase totem je. A je to třetí, jsou to třetí hory, co objevuju, takže úplně k ničemu. A jsou tam aspoň oba zdroje, no. Takže, počkat, nejdřív si označím hory. Ať je to tady veselější. No, to je všechno. Kvůli jednomu noži, který tady potřebuju dvakrát. To je všechno. No, jsem asi tam ty další zahodil. Tak. Jeden objev. Koza přinesla kůži. Tu určitě taky potřebuju na něco. Tady, na bubny. No, to je všechno. Dva zdroje, no. Tam. Kdybych měl normálně čas, tak jsem nemusel ještě stavět ten tábor a mohl jsem se tam přesunout a tam už bych byl v klidu. Ale nemohl jsem, potřebuju, teďka už je tady déšť, potřebuju střechu. Nic nebude. Akorát nevím, jestli to s tím jedním zdrojem vůbec půjde. Tak a teďka potřebuji hodit průzkum na zbytek. Ježišmarja. Zranění, otazník, úspěch. Ale je tam úspěch, to je to hlavní. Takže zranění, otazník, starý hrob. Narazíš na starý hrob, vyděšeně nahlédneš dovnitř a od té chvíle toho lituješ. Odhoď odhodlání a zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Odhazuju a když si to pak vemu, tak odhodím dvě odhodlání. To se mi moc nelíbí, ale pořád ještě je to jakž takž dobrý. Zase toho odhodlání snad tolik nebudu potřebovat, když mám dvě střechy. Ježiši Maria, to mám hned na první. Ale hlavně, že jsem to teda prozkoumal a je to řeka, tu potřebuju. A jsou tam tři objevy, to bude paráda. A jenom jeden zdroj. Což už mi je trošku jedno, takže tady můžu vyrobit hráz a mapu. Kvůli tomu, kvůli té mapě to potřebuju. To je vše. Tři objevy. Tak co pak tady máme? Jaký dvě speciality a larvy. Larvy jsou mi na nic. Ještě nemám sklep, potom by se mi neskazily. Ale tyhle dvě věci, tady ten... Tím můžu udělat zúrodnění, což zatím nepotřebuju. Ale to se bude určitě hodit. To se rozhodně bude hodit, protože ty kopce, ty jsou vždycky zakrytý. A tady to, starý náčiní, něco mi to vyrobí zadarmo. Třeba pro vás, že jo? Nůž pro vás nebo hrnec. Paráda. Tak, škoda, že jsem neobjevil ty kopce místo těch hor. Nůž bych měl zadarmo, pokud bych nepotřeboval hory vůbec. Tak, tohle se mi tady moc nelíbí, když na to nevidím pořádně. Kam bych to dal jinam, to teda nevím. Asi nikam. Tady ten dílek je mi stejně k ničemu, jenom si musím pamatovat, že je tam dřevo. Takže v případě nouze, tam takhle, bych viděl, že tam vůbec něco je. Tak... Tohle si teda vemu. A proměním si teda to starý náčiní. Nůž pro vás nebo hrnec. Nůž potřebuju, pro vás potřebuju. Co potřebuju víc? Teďka budu chtít něco vyrábět. Nůž potřebuje oštěp, luk a to je všechno. Vypadá, že jo?
A lopatu potřebuje sklep. Ano. Nevím teda, jestli to budu tolik potřebovat, ale... Počkat, já jsem lucernu nemůžu. Počkat, lucerna potřebuje oheň. Já jsem si zahodil oheň. Já jsem si zahodil oheň. Jak jsem si mohl zahodit oheň? Můžete mi to vysvětlit někdo? No jo, zahodil jsem oheň. Takže jsem prohrál, jo. Jak je to možný? Proč bych si nechával blbou hráz, která mi sice může přidat jídlo? Nepřehmát jsem se jenom. A vím, že jsem přímo říkal, budu vyhodím oheň. Ale vím, že jsem si to tady kontroloval. To je nějaký divný. Ale počkat. No mi to stejně bude na prd. Nějak se mi to nezdá. Já stejně ale tuším, že to nevyhru. Ale počkat, tohle. Jsem si neměl vyhazovat. Jsem si měl vyhodit tohleto. Proč bych si nechával něco, co jsem ještě nikdy nevyrobil? Mám takový pocit. A k ničemu mi není. A navíc to vyhodím teď. No, teda vrátím se a vyhodím to, co jsem chtěl vyhodit, tak, abych mohl dohrát hru, to jsem přesně říkal. Já vždycky něco řeknu. Stejně jako s tím, že se tady budu přesouvat a pak to neudělám. Nebo si tady řeknu, potřebuju všechno, co potřebuju tyhle karty, abych nevyhodil něco, abych neprohrál. A pak to vyhodím. Takže napravuju to. Ale stejně jim to znamená, že přijdu potom o hrnec. No, to nevadí. A teď jsem úplně zapomněl, co jsem chtěl dělat. Tamhle jsem si chtěl vyrobit ten pro vás. Nebo nůž. A já si vyrobím asi pro vás. Protože s provazem budu moct vyrábět tohle, tohle. A tady sosání jídla. No ne, to asi jedno. Ale vyrobím si ten pro vás, no. Takže to je tady za to. Tohle vyrábím pro vás. Jsem našel starý náčiní. No, horší, že ty kopce zase nemám, ty budou už někde až zase na konci, jo, na konci mapy ostrova. No, a to znamená, že můžu jít na počasí. Tak tady jsem zvědavý, jak zafunguje střecha. Moment, nechci házet na desku. Jeden trapnej, úbohej déšť. Střecha mi ho vyblokuje. No, tohle znamená, že mi to sníží palisádu, kterou mi to nesníží, takže dostanu zranění. A morálka dolů. No, to je všechno. He, slabota. Jo, není to všechno ještě. Já jdu ještě spát. Tady s ním dvě larvy a ještě k tomu s ním jídlo. Pořádně přežeru. No, pak můžu jít na další kolo. Ježišimaria, tady je přesně to, co se teďka, o čem jsem tady mluvil. Vzpomínky na mrtvého trosečníka. Slyšeli jste děsivou historku o prázdném hrobu. První hráč odhodí dvě odhodlání. Nevadí, mám střechu. Dober jinou kartu. To není ono. To je něco hodného. Já už myslel, že budu vyhazovat zase vynálezy. Tak zatím dobrý. Zlomený strom. Vítr láme okolní stromy a jedna silná větev spadla přímo na váš tábor. Každý hráč utrží zranění. Pokud mám pro vás a člověka, tak můžu udělat odstranění stromu. Získám odhodlání a dřevo. A když to jde pryč, tak se sníží morálka. Teď se stane to, co jsem myslel, že se má stát. Odhodím dvě karty vynálezu. To je ono. Takže jdu odhodit dvě karty vynálezu. Takže to bude lék.
A teď to musí být ten hrnec, protože všechno ostatní už potřebuju. Nůž potřebuju, lopatu potřebuju, oheň potřebuju. Mapu potřebuju, provaz potřebuju. A tady to všechno musím vyrobit. Takže tohle všechno potřebuju a jediné, co teda nepotřebuju, musím odhodit tohle. Což znamená, že ještě než to už to nesu, už to vyhazuju, ale ještě do toho hodím ty výhonky a uvařím si jídlo. Takže se vyléčím o dva. A pak ten hrnec zahodím a vyleju zbytek. No tak to jsem ten hrnec moc dlouho neměl teda. A už nesmím o nic přijít. Tak máme tady morálku. Odhodlání si vemu dvě. Produkce, plná produkce, takže jedno jídlo. Akce. Říkal jsem, že potřebuju tady na tom pracovat. Takže to dodržím a pátek. Co je nebezpečnější, průzkum nebo výroba? Průzkum je nejbezpečnější. Takže tam půjdu já. Budu vyrábět oheň. Pátek bude proskoumávat sem. A to bude muset stejně házet. A já co? Já už nemůžu proskoumávat. Takže já budu taky něco vyrábět. Co, na co se zmůžu? Zmůžu se na něco? Ale tohle by mi dalo figurku na průzkum, to by bylo dobrý. Dítě ještě se nerodí. Takže já jdu vyrábět mapu. Tak, takže všichni musí házet. Začneme tady tím jednoduchým. Takže oheň. Stavím oheň. Úspěch a zranění. Morálka dolů. Ale úspěch. Oheň mám. Potom mapu. Neúspěch. Dostanu aspoň dvě odhodlání. Nevyrobil jsem to. A dostal jsem zranění. A pátek se psem jsou dílek dál, takže musí taky házet na průzkum. Povedlo se jim to, ale dostal zranění. Takže pátek dostal zranění. Objevil to, ať jsou tam kopce pro Boha. Ježíš Maria, já se z toho zblázním. To bude asi jako minulé, to bude úplně na konci. Oba zdroje a louka, kterou už mám dvakrát. A ještě by byla zakrytá, ale protože už ji mám, tak se nezakryje. Ještě tam totem a jeden objev. Svíčky, nastavění, tak to se hodí. No, takže to byly akce, to já si to vemu do bedny, tohle ten oheň mi přidá palisádu, dám si ho třeba sem. A víc toho tady nevymyslím, takže můžu jít na počasí, kde zase bude pršet. Normální déšť, ten mi nic nedělá, protože střechu mám dva a déšť jenom za jedna, v noci se najím. Přesouvat se nechci, bohužel, teda bych chtěl nosem, ale nemůžu, rozbil by se mi dům. Takže začalo sněžit. Přituhuje. Noční útok. Zbudilo vás hrozivé zavrčení. Každý hráč utrží zranění. Je-li to možné, podívejte se na horní kartu z balíčku lovu, takže to je to hodný. Až na to, že mě to zranilo.
už moc hodný není. Podíváme se na vrchní kartu. Divočák. Síla 3. Sníží zbraně o 1, dá 3 jídla a 1 kůži. Síla 3. To je dobrý. Na to by se mi hodil sklep a zbraně a nic nemám. Zelený otazník jde do hry a já jsem si všiml, že jsem tam nedal otazníky, které tam měly být. Tady ty, tady, všechny tam měly být. Takže tam dám dodatečně. A ještě z minulých karet nebyly tam nějaký. Já se radši podívám. Nebyly. Tak ono to jako moc nevadí, bych řekl. Když je použiju teď, nebo... No, mohlo by to tu hru ovlivnit jinak. Co by se mohlo stát? No, pokud by někde byl pátek a dělal tu věc, možná bych to mohl ještě dodatečně zjistit. Sbírání, tam se nic nedělo. Zelený tam šel teď. Takže tam měl být jenom ten hnědej. Nebo hnědej by něco dělal, protože jsme tady stavěli. A stavěl jsem já. Takže když si teďka vytáhnu tuhle tu kartu, tak by to mělo být v pohodě. Bez odpovídajícího nářadí je práce velmi nebezpečná. Polož přehoz na budování. Přehoz na budování. To znamená, že ten, kdo tady stavěl, jsem něco, tady ten oheň, tak jsem měl přehodit ještě ten úspěch. Díky tomuhle. A tohle šlo pryč. Takže já bych měl přehodit úspěch. To musím takhle napravovat. Úspěch. Přehazu úspěch. Dodatečně za oheň. Uf. Dobrý. Takže napravil jsem to. Tohle jde pryč. A je to v pohodě všechno. Snad. Takže zranění jsem dostal. Otazník jsem tam dal. Zjistil jsem, že je tam divočák. O síle 3. Jde to pryč, takže mi to zničí palisádu. Tak, morálka. Já se vyléčím asi. Jo. Potom produkce plná, takže jídlo. A můžeme dělat akce. Prčic. Je blbost dělat teďka ty průzkumy, když tady mi to potom přidá průzkumnickou figurku. Já jdu vyrábět. Dostane dvě zranění, když se mu to nepovede. Jdu vyrábět mapu, jdu vyrábět lopatu, nemůžu něco ještě užitečnějšího, koš bych mohl, až půjdu něco sbírat, sklep bych nemohl, nůž bych mohl, nůž, tady jdu takhle to všechno vyrábět. To jsem sám na sebe zvědavej teda. Takže třeba tu mapu. Úspěch a zranění. Potom nůž. Neúspěch a zranění. Zranění, dvě odhodlání a neúspěch. A lopata. Úspěch, zranění a dobrodružství. Zranění, morálka dolů. Dobrodružství. Vytí v křovinách. Zatímco pracujete, zaslechnete děsivé zavití přicházející z nedalekého křoví. Po chvíli zanikne v dálce.
Zamíchej tuto kartu do balíčku událostí a pak tam přijde zvíře o síle 3. No, ale lopatu mám. Škoda, že se nepovedl ten nůž. To by šlo krásně od ruky všechno. Byl bych připravený na to zvíře. I na tohle, na toho divočáka. Tak, konec akcí, takže si to můžu rovnou vzít. Lopata je vyrobená. Mapa taky vyrobená. A dostávám toto. Už můžu dát doprostřed klidně. Takže teď se mi bude líp prozkoumávat. Ještě bych mohl mít tuhle, to by se mi zprozkoumávalo úplně nejlíp, ale to potřebuje dvě dřeva. Takže já si vemu. No, takže to můžu pokračovat na počasí. Tady počasí. Jeden sníh. Použiju kořalku. Ta mi změní sníh na déšť a vyblokuju to střechou. V noci se najím a můžu jít na další den, kde je stejný počasí a běsnící řeka. Ráno pro vás nachystá další nemilé překvapení. V tomto kole získáte ve fázi produkce pouze polovinu surovin. Zaokrouhleno dolů. To je jako kdyby to byla špatná úroda. Pokud to bude pryč, tak v tomto kole nezískáte žádné suroviny. To je ta moje oblíbená karta. Morálka dolů. To se mi teda nelíbí, já si tedy použiju tabák. Morálka nahoru. Tak. Morálka nahoru. A teďka dvě odhodlání nebo se vyléčit. Tamhle bude déšť. Takže já si dám dvě odhodlání. Ale teďka bude ještě sníh. Tak si dám dvě odhodlání právě proto. Potom produkce, to mám polovinu, takže nula. Akce. Jo, teďka půjdu na ten průzkum, to bude... Jo, tady mělo by ještě tohleto. Kdo šel zase na průzkum? Nikdo. No, takže je to tam dobře. Takže pátek tam nemůže, to by ho zabilo. Ale kdyby tam šel na jistotu? Kdyby tam šel na jistotu, tak by ho to nezabilo, jenom by ho to zranilo. Jsou věci tohleto. Musím tam jít prozkoumávat. Takže a sebe taky nechci zranit. A on už je teďka v ohrožení smrti, když by šel stavět. On to tam dá otazník a zranění a je po něm. Tam bude muset jít na jistotu. Takhle to by musel házet a takhle půjde na jistotu. A já bych mohl jít hledat, teda prozkoumávat sem. A nebo bych tady radši mohl něco stavět. Ten sklep, ten mi je teďka na nic. Co tady to? Je-li to možné odhoď horní kartu z balíčku lovu? Tam je ten můj kanec. Můj divočák. Nemůžu to teď dělat. Tohle se chci zbavit, ale teď ne. Potřebuju zkratku, sklep ani moc ne. Lucernu na to nemám furt terén. Už jsem zase v půlce hry a furt ještě nemám tu lucernu. Protože nemám kopce. Tohle na tohle nemám zase dřevo. Takže jediný na co mám, bobny jsou mi na nic, kož bych mohl. A co mi k něčemu je, je asi ta zkratka. Zkratka a ohradu nemůžu, takže zkratka. Takže já jdu stavět zkratku.
a ještě jdu stavět buď nůž, anebo sklep. Nůž, k noži potřebuji vždycky dřevo. Takže já jdu vyrábět sklep, a ten je teďka, tak radši koš jdu vyrábět. Takže pátek tohleto objevil. Už jsou tady poslední tři dílky. Takže jestli tohle není kopec, tak ty poslední dva už kopec jsou. Poslední dva dílky jsou kopec. To není normální tohleto. To mi neříkejte, že takhle to může zamíchat někdo jiný než já. V oba zdroje je řeka totem, který nic nedělá, protože řeku už mám. A jeden objev. Jeden objev. To je slabota. A hele, velký listy, ty mě vyrušejí jeden déšť, tak to se docela hodí. Tak. Taková výprava, kde je ta mapa, pátek domů. Tohle sem, já se musím dát jinam. Budu někde mimo obraz. Ale tady bych se možná vešel. Tak se přestěhuju. Tak. Paráda. Teďka stavění, který se mi zase nebude víct. Ale pozor. Byl tady průzkum. Pátek dostává zranění. Tak. Teďka stavba. Zkratku chci vyrobit. Vyrobil jsem jí, ale je tam otazník. A když je tam otazník, tak to něco znamená. A něco špatného určitě. Rychle dokončíš práci a rozhlédneš se po okolí. Rozhodni, odhoď tuto kartu, nebo si dober dva objevy a zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. A když si ji potom vemu, tak se mi zničí palisáda. Koukám, že já ničím si tady tu palisádu nemůžu ani vystavět. No, nebudu řešit. Já vím, že tam se mi má ještě vrátit. Palisáda. Tady si můžu již tak vyrobit. No. Tak já vsadím na to, že si můžu vyrobit. Protože ty dva objevy chci. A zamíchám to zpátky. Chci dva objevy. Hrnec, který je mi na nic. Už jsem dávno zahodil. A trnitý keře, to se mi hodí. Akorát, že kdybych to tam nedal, tak bych na tom byl asi úplně stejně. Takže to mám vyrobenou zkratku. Kam jdu? Já jsem ztratil domov tady. A to znamená, položím na libovolný sousedící s táborem dílek. Během fáze produkce získám tu surovinu. Takže co já chci? Teďka se narodí dítě, takže já budu chtít samozřejmě jídlo, i když potřebuji spoustu dřeva, ale dřevo můžu sbírat. Takže tady to je sousedící. Moment, já si vždycky můžu vybrat. Jo, si můžu vybírat, tak sem. Teď si budu vybírat, co budu odtamtať nosit. A teďka tady jdu vyrobit koš. Úspěch a všechny vraždy, co tam jsou. Takže první je zranění, to je nejlehčí. Potom tohle, návštěva dravce. Zatímco pracujete do tábora, se vloudilo divoké zvíře.
sežralo vaše zásoby a uteklo. Odhoď jídlo. Zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Já žádný jídlo nemám, tak co mohlo žrát? A když si to pak vemu, tak položím zvíře na pole počasí. To mi nevadí, to tam za chvíli, tam už příště bude. No. Ale vadí mi to zahození jídla. Asi suchary mi to sežralo teda. No. Protože to teda odhodím. No, to dává smysl, mohou najít suchary a sežrat je. Takže koš mám hotovej. Zase nevidím domov tady. Tak, během úspěšné akce sběru získáš navíc jednu surovinu, kterou sbíráš. Může být použito jednou za kolo. Konec akcí, takže všechno si vemu. Trnitý keře rovnou použiju, zvýším si tu palisádu. Moment. Ne. Ne, ne, ne. Až když bude nouze. Abych si ji teďka zvýšil, ono by mi ta událost potom zničila. A pak už bych ji neměl jak postavit. Takhle mi to dá jenom dvě zranění a já jenom umřu. To bude lepší. Tak počasí, to bude vražedný, dva sněhy, ani nemusím přemýšlet a rovnou vařím kuřelku. Takže jeden sníh a jeden dešťovej, nebo dva mraky mě nezajímají, takže zbývá jeden sněhovej. A za každý sněhovej odhoďte dřevo, který nemám, takže zranění. A morálka dolů. Začíná to být se mnou zlý. Když mám jenom 3 životy. To není dobrý. To je vysloveně špatný. Babičin recept. To bych musel mít jídlo. No, tak to nevadí. Jdeme dál. Máme tady noc, musím se najíst, takže zbraně mám, zabiju kozu, dostanu z ní jídlo a kůži, jídlo s ním. Tak a můžu jít do dalšího. To se narodí dítě. Začne pršet. Přijdou zvířata. No aspoň jsem se dostal za půlku. No, no a zase je to kvůli tomu, že tady nemám ty kopce. Tak, co se děje? Teď se tady budou dít samý ty poloviční nebo špatný úrody, protože doteď jsem je tam neměl. Ne, že by se mi dařilo víc. Naděje umírá poslední. V tomto kole může první hráč provádět pouze stavbu, uspořádání tábora nebo odpočinek. Když to jde pryč, sníží se dvakrát morálka. Je-li to možné, odhoď horní kartu z balíčku lovu. Divočák jde pryč. Teď tam bude něco hroznýho. Morálka nahoru, já se vyléčím. Produkce poloviční, takže já si beru 2 jídla, takže 1 jídlo. Pro dítě potřebuju. Produkce. Já mám vlastně jídlo ještě tady pro dítě, když tak. Takže já chci vůbec to jídlo. Chci. No. Takže já jdu stavět něco. Já potřebuju to ještě hrozně moc vyrobit a hlavně to potřebuje hrozně moc dřeva. A taky to potřebuje kůži. Jednu tu mám, takže kůži tu mám. Sklep nepotřebuju, tolik jídla nemám. Ohradu potřebuju, ale na to potřebuju dřevo. Já budu muset jít na dřevo. Za prvý potřebuji jít sem. Otazník tam není. Že já tam zase půjdu na jistotu. Pátek se psem a vemou si mapu.
A tam budu, tam už vím, že najdu kopce. To je mi jasný, už tam nic jiného být nemůže. Že to už mi nepomůže. To už jsem tady vyplejtval tolik akcí, že jsem mohl mít už většinu toho postaveného teďka. No a já mám teda tady ještě dvakrát sebe, takže můžu jít stavět třeba ten nůž. No, vyrábět, nůž se nestaví, že jo. Ohradu bych chtěl, ale nemůžu, protože nemám dřevo. Sklep můžu taky vyrábět, jenom abych ho měl prostě do počtu. A to je všechno, co můžu dělat. A nebo můžu jít na sběr. Tam bude nějaký něco zlýho. Nebo taky dobrýho. A že bych si sebral to dřevo. A nebo můžu jít taky na jídlo. Já seberu dvě, já tam asi půjdu na dřevo. Když půjdu na dřevo. Já nevím. Jo, tu palisádu můžu stavět vlastně i tímhle, ne? Tím dřevem. Jo, myslím, že jo. No, ty tři věci můžu stavět. I zbraně můžu stavět za jedno dřevo. To jsem taky dlouho nevěděl. Takže buď budu vyrábět sklep, stavět sklep a vyrábět něco. A vyrábět... No, nic jiného nemůžu, no. A nebo půjdu na ty dřeva. Já si půjdu na dřeva, tě sranda. Tam stejně budu muset jít. Tak já půjdu na dřevo. Třeba sem. No, takže pátek objevil, co to asi objevil. Nebudou to náhodou kopce? Bych řekl, že jo. O, to je náhoda, ale jsem nečekal. Zrovna v oba zdroje. Samozřejmě tam totem, ten je na všech kopcích. Takže ho ještě takhle zakryju. Vemu si jeden objev. Kozu, nález. Uvidíme, co tam bude. No, to je všechno. Pes do boudy, mapa do šuplíků, pátek nevím kam, pod širák. A teď jdu zase vyrábět nůž. Nebo sbírat. Každopádně v oboje bude o náhodě. Takže jdu nejdřív na ten nůž. Povedlo se, ale otazníky tam. Aspoň tam není zranění. Kontrola nářadí. Je tam černý žeton, to se mi vůbec nelíbí. Některé vaše nářadí se pomalu začíná rozpadat. Je-li to možné, polož černou značku až na dvě vybavení a zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Co mi s nima chtějí dělat? Když si to pak vezmu. Otoč označená vybavení lícem stranou vynálezu nahoru a zruš jejich efekty. No to teda ne. No to nechci. Vybavení. Oni to chtějí, já jsem to chtěl obejít tady v ohništěm, ale já to mám dát na to, co je vyrobený. To je ale blbost. Tak to jsem prohrál. I kdybych to přežil, tak jsem to prohrál, protože to už nemůžu stínou vyrobit. Ani tohle bych možná nestihl. Protože to, leda, že bych to zamíchal tak, že tato bude poslední a už na ní nedojde. Balíčko je, že si to dám na lopatu a na pro vás to nic nepotřebuje. A mám si tam dát černou značku, kterou si označuju. To je taky. Já si tam dám na schvál. Modrou si tam dám.
dostatečně děsit. Ale vyrobil jsem to. Ale za jakou cenu teda? Za cenu prohrané hry, aniž bych o tom ještě věděl. A teď jdu sbírat. Sbírání znamená, nevím, jestli se mi to povede ještě. Možná se mi to nepovede. Takhle hezky. Škoda, že je tam ten otazník. Takže musím stejně tahat kartu. Zvrtnutý kotník. Náhle spadneš do jámy. Polož zranění na nohu své postavy. Zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Šedivý zranění na nohu. Když si to pak vemu, kotník tě bolí tak moc, že nemůžeš odejít z tábora. A budu moct jenom stavět a odpočívat. To mi nevadí. Tohle si taky se musím dát. Tohle mi vadí teda. Jo, potřebuji to zamíchat tak, aby to bylo na konci. Takže já se radši se na to nebudu dívat. 1, 2, 3. Nevím, jestli to tak mám nechat nebo ne. Asi jo. No, není to na vrchu, jak to bude hned druhá karta. No, tak to jsem teda tady sbíral dřevo. Úspěšně. Jelikož mám koš, tak jsem sebral 2 dřeva. A to je vše, co jsem tady mohl dělat. Mám tady ještě nějaký bonus, třeba 10 dřev navíc a 5 jídel. Bohužel ne. Nůž plus 1 úroveň zbraní. Nález proměním hned. Není to bedna, není bedna. Je to bedna. Lana. Můžete je použít na zpevnění a opravy úkrytu. Plus 1 palisáda nebo střecha. To je dobrý. Já to hned použiju. A dám si... No tak já to nepoužiju. Já to použiju, až bude nouze něčeho, jestli se tý nouze ještě dožiju vůbec. No, potom použiju tady to zúrodnění, ten pluh. A odplužím tohleto. Takže už mám konečně kopce. Tak. A teď už můžu tohleto jenom vyrobit a vyhrál jsem. Když ještě použiju tu trnitý keře. Já mám na to 5 kol. 1, 2, 3, 4, 5. 2 jsou v mínusu. Musím na náhodu a mezi tím ještě musím sbírat dřevo. Potřebuju ještě 3 dřeva. No. A to počítám jenom s tím, že se mi tady nic nebude dít a vůbec nemám v tom započítané jídlo pro dítě. Pro další 2 děti. Takže jsem skončil a už to vím. Počasí. Uvidíme si počasím. Tak kde pak umřu? Asi teď. 2 deště, vyruší střecha, to mě nezajímá. Pak je tady boj se zvířetem o síle 3. To mi dá 1 zranění, protože mám sílu 2. Nemůžu to něčím boostnout. Zatím ještě ne. Takže mi to dá zranění, morálka dolů. No pak je noc, dítě musí jíst, já musím jíst, si asi s ním ty suchary. Měl bych si to šetřit pro dítě, ale už jsem taky skoro mrtvej. No a další kolo zase stejný počasí
A tamhle čeká smrt. Ale to čeká všude. Myslím, že to je poslední kolo. Každým dnem se utvrzujete v přesvědčení, že pověsti o prokletém ostrově nebyly vůbec přehnané. Dvakrát vyhodnoťte, no to nemusím vůbec dvakrát vyhodnoť, prostě nic nebudu mít, ale to nevadí. To vůbec nevadí. Dvakrát poloviční produkce, protože tohle jde pryč a tady je napsáno, že v tomto kole nezískávám v produkci žádný suroviny. Takže tady to může být třeba 10x, to mi je úplně jedno. Takže morálka, já si, kolik mám odhodlání, 3, takže já se vyléčím. Produkce nic, akce. Takže teď já musím sbírat dřevo, teda co to kecám, jídlo pro dítě. Takže někdo musí jít pro jídlo. A musí mít úspěch. Takže to musím být já. Půjdu sem pro jídlo. Toto moc neudělám. A potom můžu jít vyrobit něco na jistotu. Tady ty velký listy, ať vidím. Ty mi k něčemu můžou být, na rozdíl od těch bylinek. Tak, co by se mi tady hodilo? Tady to, jo, jasně, takže ohradu si vyrobím. To mi bude dávat jídlo. Takže pátek jde stavět. Vezmeme si k tomu svíčky. A to je všechno, co jsem tady udělal. Tak pátek dostavěl ohradu a já sbírám jídlo. Seberu 2 jídla, protože mám koš. To je konec akcí. Pomocí černého žetonu zakryju jídlo na libovolném dílku sousedící s táborem a přidám +1 jídlo. To bude třeba tady. Přidám si +1 jídlo a tábor. Počasí. Sníh a zahozený 1 jídlo. Zahození jídla a sníh. Musím udělat kořalku. Takže je to z toho jeden déšť a ten vyruším. Potom noc, dítě jí a já mám hlad. Takže já mám 2 zranění. Morálka dolů. A další den to se rodí další dítě, ještě ke všemu bude sněžit. A tohle mě dodělá. Prásk. Příště musíš pracovat pečlivě. -1 palisáda. Dober jinou kartu. Takže já používám toto. A on mi to zase sníží. A teď vyčerpávající noc. Nespali jste dobře, někteří z vás nespali dokonce vůbec. Měli jste hrozivé noční můry, cítíte se velmi unavení. Polož přehoz na pole akce budování. Během příštího, no to víme, že musím přehazovat. A že oni mi to dávají na to budování, když vědějí, že jako kdyby věděl někdo, že já chci budovat, že to nejde tady třeba na průzkum, který už vůbec nebudu dělat nikdy. A když tady pryč 2x morálka dolů, stejně jako teď. 2x morálka dolů. Morálka nahoru, 1 odhodlání, to už je mi na nic, za to kořalku neudělám, to bych neudělal ani za 2. Produkce poloviční, to máme 2 jídla, 3 jídla, jídla. To je všechno. A polovina
zaokrouhleno dolů je jedno jídlo. Tam mám jenom tři jídla, jo. Takový machinace. No jo, no. Jedno, druhý, třetí. No a akce. Já bez toho jídla přežiju jenom jednu. No už nepřežiju teď, konec. To už je konec. Takže já můžu stavět jako blázen, můžu dostat zranění a umřu ještě dřív, než mě tady sežerou zvířata. Mě sežerou zase jídlo, nebo mě napadnou a končím. Takže. Jediné, co já tady mám dělat, je už tohleto jenom vyrobit. No jednoduchý, ne? Tak teďka vyrobím tři věci, příští kolo vyrobím tři věci a vyhrál jsem. To je jednoduchý. No to nic není. Tak jo. Takže já jdu vyrobit tady lucernu, že jo, to, co jsem potřeboval na začátku, začínám vyrábět v devátém kole. Dobrý. No. Potom, ještě to budu přehazovat, potom jdu vyrobit sklep. Úplně zbytečně, tam žádný jídlo, tam bude prázdno. A potom jdu vyrobit tady bubny, protože na ty mám kůži. No, bych mohl vyrobit ještě něco jiného, že jo? Bubny jsou úplně na prd. Ten voště. Když se mnou bude bojovat zvíře, tak aspoň, aby mě nezranilo. Voštěp potřebuje jenom nůž a dřevo a dá tři úrovně zbraní. A luk potřebuje ještě navíc pro vás a dá taky jenom tři. Tak já si vyrobím luk. Jedno dřevo. No. Tak to bude asi můj konec. Takže kdo bude vyrábět? Nejdřív já. Protože se mi to nepovede. Budu to muset přehodit. Povedlo, takže to přehazuju. Povedlo, jde to pryč. Ale dostal jsem zranění. Morálka dolů. A vyrobil jsem to. Potom tady, ale to už bych mohl asi umřít. Mohl, no ale. Tak zkusím tady. Luk. Zranění a úspěch. Takže luk jsem taky vyrobil. Zatím vyrábím podle plánu. Teďka tři, pak tři a vyhrál jsem. A teďka pátek. Ten mi zařídí v příštím kole jednu další stavící figurku, takže to bude úplně v pohodě. Aha. Akorát, že teď umře a bude zase o tu figurku mít. No, takže úspěch a dvě zranění, což už ani nemá cenu tady tím přehazovat. Protože... Moment. To je složitější situace, tohleto, to není tak jednoduchý. On to vyrobil. To jo. Ale teďka dostal dvě zranění. A já tamhle za dvě odhodlání můžu odhodit dva žetony odhodlání a jednou přehodit libovolnou akční kostku. A můžu tuhletu akci udělat víckrát. Tady u sebe to víckrát použít nemůžu. Ale u pátka. Podíváme se do návodu. Tady budu teďka půl hodiny šašit. A pak přijde počasí a hned umřu. Pátek byl někde v prostředku. Tady. Pátek a akce to ne. Dobrodružství ne. Vybavení ne. Odhodlání jo. Pokud pátek získá žetony odhodlání, například díky hodu kostkem, nebo to je jedno, může je během své akce použít k přehození libovolné kostky. Pozor, nemůže použít žetony odhodlání získané z hodu. Vlastně, to je jasný. No ale jestli je může použít víckrát? Jednou nebo...
tady, když se používají. Pamatujte. Každá dovednost může být použita kdykoliv, ale pouze jednou za kolo. Ano, to jsou ale zvláštní dovednosti postav. To jsou tady ty, ale pátek je popsaný tamhle. To není, no je to taky jeho zvláštní schopnost, no ale... Ale jinde než tohle. Tady to jsou zvláštní dovednosti postav. A tohle není zvláštní dovednost postav. To je jenom pátek a odhodlání. No, já si myslím, že to klidně můžu zkusit. Ono mi to stejně nepomůže totiž. Takže kdyby to tak šlo, tak bych udělal tohle. Dostal bych dvě odhodlání, takže přehoz jedné kostky. A stejně by mi to nepomohlo. Takže tu druhou už nemá smysl přehazovat. A pátek je po smrti. Takže nic ani proti pravidlům jsem neudělal, kdyby to náhodou dvakrát za sebou nešlo, protože jsem to udělal jenom jednou. A je po něm. Ale vyrobil to. Takže dostáváme v devátém kole to, co jsem chtěl mít co nejdřív vyrobený. To je perfektní. Potom tady máme luk plus 3 úrovně zbraní. 1, 2, 3. Sklep. Nekazí se mi jídlo. To se mi nekazí už od začátku. To mi zkazilo snad jednou. Protože ho nemám, tak se nemůže zkazit. Počasí. Ano, takže jsem mrtvej. Jak se to pojistil? Zahodím jídlo. Nemůžu uvařit. To by mi taky nepomohlo. Hej, já mám jeden život. Takže já mám zahodit dvě dřeva. Dvě dřeva mám zahodit. Já jsem to skoro dal. Já mám jedno dřevo. Takže jedno dřevo nemám a kvůli tomu dostanu zranění a je po mně. Ale to nevadí, protože pak bych potřeboval dvě jídla a ty bych taky neměl. Takže bych skončil v noci, takhle jsem skončil v počasí kvůli dřevu. No. A to je konec. No je tady vidět, že kdybych tohle přežil a pak ještě by tady bylo tohleto, zakryj řeku, to by mi vůbec nevadilo. Tady bych měl poloviční produkci, to by mi taky nevadilo. A v příštím kole bych prostě vyrobil tyhle ty tři věci, což by bylo o náhodě. Což nevíme, jestli by se podařilo. Jedno by bylo na jistotu. A ty dvě by byly o náhodě. To by se mohlo podařit. A mohl bych vyhrát. No, jenže já jsem skončil tady. To, což je škoda, protože zase za to můžou ty kopce. To je jediný problém. Musel jsem objevit skoro celý ostrov. Tady jsou z druhý kopce. Ještě mi to dalo ty horší. Jo. Tady jsou aspoň dva objevy. Zase je tam i jídlo, no, který ale tady na konci už nepotřebuju. Nebo oba zdroje. No. Kdyby ty kopce přišly třeba tady, nebo někde normálně, tak jsem všechny tyhle akce, 6 akcí třeba, no to bych zase toho chtěl moc, no. Tak třeba 5 nebo 4 akce bych měl navíc a už bych to měl. Ale takhle, když mi dají už po druhý, co hraju tenhle scénář, mi dali ty kopce až na konec. Tak to se nedá, no. Tamhle ještě sice nemám tu palisádu, ale tu bych tímhletím zvýšil. A měl bych to splněný. Ani bych nemusel jít na lov, jak jsem původně. No, jsem ani nemyslel původně. Ještě bych musel jít, vlastně ne, já bych to nevyhrál. Protože já nemám to dřevo. I kdybych to teďka přežil. Takže ještě 2 kola minimálně bych musel žít. No, tak to už by se nedalo už vůbec. No, takže tak jednoduchý by to taky nebylo. 3 dřeva. A to jsou ještě 3 dřeva. To ani nenazbírám. To bych musel jít 2x sbírat. No tak. Abych musel vydržet až do posledního. No to ne.
škoda. Tady mám sice velký listy, ty mi ale ty mi tady nepomůžou. Jsou jenom proti dešti a proti dešti mám střechu na dvojce. To bylo dobrý, že jsem ji postavil hned. Blbý bylo, že jsem tady neměl ty dva zdroje. Samozřejmě tady okolo toho zase nikdy dva zdroje. Takže jsem dostával jenom jedno jídlo. A dřevo žádný. Jo, a kdyby tyhle ty kopce byly tady, tak bych to podle mě mohl vyhrát. To bych měl oba zdroje. A byl bych v pohodě. A je zajímavý, že teďka za celou hru mi nepřišla žádná karta, která zakrývá nějaký zdroj. Ani mi nepřišlo žádný počasí navíc, žádný mraky a tak. A v minulých kolech všechno vyčerpaný zdroje. Samý počasí tady. No, stačí, když mi přijdou ty kopce na konci, jo. Tak proč by mi dávali počasí, jo? Zakrývali zdroje, ať si tady blbnu, stejně mám smůlu. No, tak zase příště, no.